Takže, jsem tady s Lenim. Nazdar. A budeme se bavit o videohrách a deskových hrách, to jste nečekali, co? Všelijakých nekomiksových věcí. Přesně tak, takže jsi konzolista, Leny. Ano, já od malička hraju na konzolích, už někdy v nějakých 6 letech jsem dostal Segu a od té doby jako zásadně hraju jenom na televizi. Jenom na televizi. A zkoušel jsi někdy hrát na počítači, nebo? Jako zkoušel jsem hrát nějaký takový ty flashovky v prohlížečích, když se člověk nudil. Se nepočítá. A chvilku League of Legends, ale tím to končilo. A prostě nesedí ti klávesnice a nesedí, hlavně tam se to musí všechno instalovat a pak ti to nejede tak a seká se ti to. V dnešní době, jako na těch konzolích, si musíš taky všechno instalovat, stahuješ patche. No musíš, ale prostě dáš hru do PlayStation, ono se to rozjede, jede ti to v hezké kvalitě, neseká se ti to. No a teda, když jsem posledně koupil hru do PlayStation, to byl Detroit teďkon. A když jsem ho tam dal, tak jsem půl hodiny mazal soubory, aby se mi mohla ta hra nainstalovat. Tak to ještě zatím nemám tak zaplácaný PlayStation. Takže moje zkušenosti jsou, že teď vždycky koupím hru na konzoli a trvá mi mnohem díl zapnout než na počítači, kde dvakrát kliknu na Steamu a během 15 minut hraju. Takže paradoxně to je, že dřív byly konzole o tom snadným hraní. Je to možný, jako jak jsem nikdy nebyl ten PC gamer, tak... Jo, no, ona se to posunula, ale jako chápu to, ona se hrát na tom gauči, je to pohodlnější. Taky mám jenom jako slabý noťaz, který, už jsem si jenom chtěl zahrát Cupheada a už ten se mě sekal, takže. Tak to není úplně ideální. No. A na tom stříháš? Jo. Páni. To ještě zvládnu. Jděte k Lenimu na Patreon, pošlete mu něco na nový počítač. Ne, promiňte. A na můj můžete jít taky, když tak, ale, no. Okay. Já si stejně koupím omnibusy. Tak to je k ničemu, nedělejte to. No a co teda jinak, jaký žánry her tě baví? Ale já jsem si asi nejvíc užil takovou tu éru PlayStation 2, kdy letěly skákačky. Nebo takový ty akční hry, kdy jdeš s panáčkem a zabíjíš nepřátele. Jasně, jasně. Teďka, jak už je to všechno jako o velkém příběhu, tak už mě to nějak netáhne. Nebo jako furt hrajou, ale... Třeba příběh často přeskakuju, čímž dohádím určité lidi k šílenství. Jasně, jasně. Třeba Last of Us si hrál nebo ne? Hrál. A tam jsem se to jako příběh užil. Fajn, super příběh, ale ten gameplay není nic moc. Gameplay prostě. Je úplně stejný jak Uncharted. Jako. Tam máš zombíky v prvních pár kapitolách a pak už je to zase o tom, že tam máš zlý lidi. A... Právě. Ale jsi slabší teda. Je to jako Uncharted, ale nejseš tak silný. Jo. Čili... A třeba jsem hrál Horizon. A tam jako vyloženě mě bavilo pobíhat si po tom open worldu, zabíjet roboty a nějaký příběh jsem vůbec neřešil. Jsem dohrál taky nějakých třeba 14 příběhových misí nebo tak něco. A pak jsem se na to úplně vykašlal, už jsem tam jenom běhal a zabíjel tří robotí dinosaury, no. To je pro mě jaký bylo zábavnější. Ty open world jsou krásný. Tak jako jezdím Final Fantasy 15 a to je úplně extrém. Ale to jsem hrál předchozí, nebo ne všechny, ale hodně Final Fantasy. Ono je to stejně každý díl úplně něco jiného, takže nemá smysl říkat, že jsem to hrál. Já jsem ji hrál hrozně málo, jako, takže jo? Tohle je tak jako první pořádná. No to byl můj, myslím, Final Fantasy 9 a 7, to byly ty moje úplný začátky hraní. Potom úplný začátek byl Tekken teda, ale potom Final Fantasy 7 a 9, to mě dostalo trochu do těch příběhových. Já jsem hrál jenom nějakou takovou tu podivnou sedmičku na PSPčko. Jo. Nevím, jak se jmenovala. No, to si taky nespomenu, ale tam to bylo něco zvláštního, to jsem... To byla takové to Final Fantasy, co nebyla tahovka. No jasně, jasně. A oni měli potom s tím experimentovali hodně, že jo, tam byl nějaký jeden real-time systém a ty pak normální mlátička a tohle. To byla Dizidia, myslím, to byla dobrá. Jo. Jsem to, fakt spoustu jsem jich jako přeskočil, já jsem neměl třeba PlayStation 2, já měl jedničku, potom trojku a teď mám 4. Já jsem PlayStation věrný od jedničky. A jsem tam nějakou konzoli od Nintendo si pořídím. To jsme na tom vlastně úplně stejně, no. A já měl hlavně teda od Nintendo rád vždycky ty kapesní věci, jasně, Gameboye, až do taky, SPčka, Pokémoni, to je moje prostě nejlepší série. Pokémoni jsou srdcovka, na tom jsem nahrál stovky hodin. Jako. Teďkom právě si přemýšlím to, o tom Switchi, hlavně kvůli tomu, že na něj vyjde teda další hlavní hra z té Pokémon série. Jo. Jo, no má být, nová, ale třeba až za rok nebo takhle. Mě strašně láká na Switchi ten Mario, ale tam se mi nechce kupovat jako konzole kvůli jedné hře. Když tam je Mario, Zelda, nic jiného mě tam naláká. Mario, Zelda, kámoš má Switch, hráli jsme ARMS a s těma ovladačima, když jako oba takhle fakt mlátíte, tak je to stupidní, ale je to zábava. Ale to, že spotřebuješ kamarády. Je to zlý, no.
naštěstí kamaráda, co tu konzoli má, tak je to takový. A jako Mario Kart, ale to je taky spíš o tom, že o tom multiplayeru zrovna tak. Ty jsou super na DS, že ti stačí jedna hra, nazdílíš to 7 dalším lidem a jezdíš. To jo, no. Jsem mohl vzít DS, ty máš DS. Mám DS. Jsme mohli hrát Mario Kart. Nemuseli jsme tu sedět tak a natáčet. Příště. Příště, no. A dobře, takže to je, myslím, z těch, těší se na Spidermana, to myslím. Těším, to je snad jako plánuju streamovat. Tak konečně něco, co my můžeme takhle streamovat, je to tematický, já mám z toho hroznou radost. Je to zvláštní, že máme tak málo her se superhrdinama, který byli. No oni, já jsem na to měli přednášku, oni právě letěli hodně v době těch PlayStation 2, kdy byly filmy, ty vždycky udělali prostě doplňkovou hru k filmu, kde se dostal hrdinu, šel, zmlátil padouchy. Strašnější to byl. Většinou nic moc, ale jako zabavilo to. Ale na původní PlayStation a na Game Boy v té době vycházely dobrý Spider-Mani, to byly fajn hry. Spider-Man měl vždycky super hry. No jasně. A tam bylo dobře udělané to houpání, mě to fascinovalo. Od té doby, když se zkusil jako někdy znovu udělat, tak to nikdy nedopadlo tak dobře jako v nějakém tom na PlayStation 1. Protože na PlayStation 1 on se houpal jako ve vzduchu. Ale nebylo to vidět, protože ta kamera no, nebylo to vidět, ale když byl po střechách a on se na něčem houpal, tak jako... Teďka už se snaží o tu realističnost, že tam vlastně musíš jako mít nad sebou kandelábr nebo něco takového. Zajímalo mě, jak bude ten systém fungovat, protože to vypadá hrozně prostě plynule a takhle. To jsem zvědavý. Ale těším se na to, to je jako konečně hra, která má ambice vyrovnat se Arkhamu. Jo no, Arkham byla fajn hra, ale já ten soubojový systém prostě nemám moc rád, ono... Já mám prostě radši jako God of War styl, když... Taky. Že jo, má to větší hloubku, naučíš se ty kolba. To je takový, že se vyložení odreaguje, že prostě mačkáš ten čtvereček a lidá tam krev u toho Batmana, musíš jako precizně mačkat ty čudlíky. Mně nepřijde, nebo mi přijde, že u Batmana mačkáš jenom jeden a u God of War můžeš mačkat jako dva. U Batmana musíš jako občas... Zmáčknout ten trojúhelník, nebo co ten to je? Ten trojúhelník, aby ses vyhnul a pak tam jsou takový ty special, toho musíš přeskočit, na toho musíš použít tamto. No dobře, ale jinak drtíš jakoby jeden knoflík a mě baví, že v God of War máš prostě ty různý komba. A já se rád učím komba, nerad mačkám čtvereček, takže... Tak ještě jako nehrál nový God of War, je to ale v plánu. Tak to nový je spíš jako Dark Souls s tím gameplay stylem, že mačkáš tadyhle z R, to... R, jo dobrý, R1, R2 a potom tady s tím jak ještě házíš ty zbraně a tak dál. Ale už to není prostě ten starý dobrý gameplay z jedničky. Je to trošku škoda, ale zároveň no, posunulo se to někam jinam ta série, není to, má to lepší příběh zase, tak je to dobrá věc určitě, jestli máš PlayStation, což máš. Jako časem to pořídím, ale 16 se mi zase dávat nechtěl. Je to hrozný, já kdybych nestreamoval, nikdy to nekoupím za tyhle prachy, jste blázni lidi, jestli to kupujete hned, jak to vyjde, když jste počkali půl rok, máte přesně, co tady. Přesně, tak to skončí ve storu za půlku. A... Přesně, to samý na tom Steamu a takhle, jako u počítačových her. A to mě jako strašně štve na Nintendo, že nakle jako ty hry jdou za chvilku dolů a Nintendo se je furt cislí za hodně. To je hrozný no, to teďkon jsem chtěl koupit na moje normálně to 3DS-ko nějakou hru ještě na původní Nintendo, která se prodala na Nintendo DS, ne 3D, a stála prostě 1200 v obchodě, kde ji měli. No, úplně... no. To 10 let Nintendo starý... má jako podivnou politiku. Jo no, ale zase skoro každá jejich konzole se stane sběratelským kouskem, každou tu hru, když máš s krabičkou, budeš moct za 20 pravda. Let pořád prodat za stejný peníze. Takže... Oni mají výhodu, že jedou vyloženě na těch exkluzivních titulech, no, což... Jo no, což je špatný pro lidi, co hrajou, protože samozřejmě bylo by ideální moci zahrát všechny hry na všem, no, na čemkoliv, co by člověk jako chtěl. Ale to mě třeba teďka hrozně mrzelo, když jak vyšel ten remake Crashe, tak že ho dali na všechny platformy. Mrzela? Jo. By tě nemělo mrzet, jsi proti lidem. Já jako mám taky... A Crash byl vždycky PlayStation, byl to byla prostě tvář té konzole. Je to tak, no. Crash byla fajn hra, ale v dnešní době to je divný, to je jako vyšel nějaká hra ve stylu Banjo-Kazooie, co se jmenuje se to Ukulele, nebo nějak takhle, Ukulele, prostě dvě věci jako Banjo-Kazooie. A jako má to přesně stejné mechaniky, včetně té otravné kamery. A oni tam fakt jako schválně udělali tu kameru debilní, aby byla jako v těch starých hrách. A jak to člověk hraje v dnešní době, jak je to úplně... No a jako jo, teďka jsem si taky na PS Store koupil Marvel
Ultimate Alliance a jako hrál jsem to asi 3 hodiny, pak to vyplo. Další den to zapl, aha, já jsem si to musel manuálně uložit, tak znova. Jo, no, jakmile někde manuální save, to je konec. Pokud tam teda není nějaký velký místo, speciální saveovací, který se člověku tak jako nabídne. No, tak k deskovkám se asi nedostaneme, protože bych řekl, že to je tak akorát už to video. Deskovky příště. Deskovky příště. Takže díky moc vám všem za sledování a odebírejte Lennyho. Komiksové bubliny. Ono, komiksové bubliny, odebírejte mě. Zvonek u obou, Patreon u obou, všechny věci znát, lajky, dislajky, komentáře a tak dál. Mějte se. Čau. Někdy příště.